Ahoj, vítám vás u nového prvoček videa. Dneska koukneme na tuhle tu bestialovou objímku. Jedná se takzvaně od old version. Tady tahle objímka, myslím, předchůdce Octopus. Takže jako docela vlastně je podobná, jenom ten design je trošičku jinačí. Docela se mi líbí to, že tady má ty stříbrné prostě jako čáry nebo vygranované, takže jako vypadá to skvěle. Jinak celková délka té objímky je 69 mm, váha je 131 gramů, má to 4 šrouby M6. Jinak bacha, u tady té objímky můžete použít pouze řídítka s vnějším průměrem 32 mm, takže nejsou na oversize, jo, není tam šim. Takže objímka vypadá takhle, je hezká, díky za sledování tady toho videa, uvidíme se u dalšího.